Good afternoon, everybody. Hello. Dana. Can you swim? Yes, I can. Can you fly? Yes, I can. You can fly? Yes, because my name is Angel. You are Angel, of course. You've got two wings and you can fly. Yes, I can. I can't fly. So today we are going to study the verb can. Can. Can znamená smět, umět, moci. Takže dneska budeme procvičovat. Ano, procvičovat sloveso can, protože to už dávno umíme. Takže I can znamená já umím. I can jump. And you? I cannot. Co? Jump. Okay. But she can fly because she is an angel. I can't fly. Okay, count with me. Can, can't. I can play the guitar. I can paint the picture. What about you? Dana, can you play the guitar? Yes, I can. Can you paint? No, I can't. Or cannot? Is it possible? Can or cannot? Can you not? Can't. I can't fly, but she can fly. I can't play football. What about you? Can you play football? I can't. Mm-mm. You can't. Okay. Can. Je jednoduché v tom, že je ve všech osobách úplně stejné. Vůbec neřešíme třetí osobu čísla jednotného. Takže I can play the guitar, you can play the guitar, she can play the guitar, we can play the guitar. I can't fly, you can't fly, he can't fly. Okay? What else? For example, I can ride my bike. What about you, Dana? I can ride my... Teď mě napadlo. Ano. Teď mě napadlo. Ano. Takže I can, you can, a he can. Ne, he can't. He can. Can. Jistě. Ale to si připomínáme. Já to tady, aby jsme si to připomněli. Co jsem chtěla říct? Aby jsme si to připomněli. Že se nám probudil mlha. Mlha se hlas. Protože Dani, tak asi dvě, ani nevím, kdy jsem to tady teď. Já jsem přemýšlela, jak lítám. Takže, ano, máš pravdu, sloveso can se nemění v žádném osobě, nic nepřidává. Takže, I can play the guitar, I can paint, I can ride my bike. What about you, Dana? I can play the guitar, I can paint, I can ride a bike, I can fly, I can play football. You can play football. I can't. Can't. I když taky jsem slyšela can't. Jistě. Ale can't. Já říkám can't. Can't. Třeba mě nějací angličtináři napíšou něco dokumentáře. Tak, víte co? V dnešní době. Pojedeme dál. I can ski. What about you, Dana? I can't ski. Okay. I can sing. What about you, Dana? I don't know. You don't know. Okay. I don't know. Okay. I am a teacher, but I can't count. I like counting, so I can count. So I can't. You can. Yes. Okay. Myslím tím vysokoškolskou matematiku, že? I can swim. Can you swim? Yes, I can. Okay. Určitě jste si všimli, že jako u ostatních jiných sloves, když jsem tvořila otázku, dala jsem can na začátek. Can you swim, Dana? Yes, I can. Nebo druhou odpovědí by bylo no, I can't. Tak, a jdeme do učebnice. Stránka 59.
Cvičení 2, gramatika, tady to krásně máte. I can swim, I can dance, I can ski, I can paint, I can draw. Swim je plavat, dance je víme, tancovat, ski je lyžovat, paint je malovat and draw je kreslit. He can, she can, it can, we can, you can, they can. Všude je to stejné, nemění se to. Chci-li udělat zápor, k tomu can, přidám not, cannot, no a z toho uděláme can't. Tak. Můžu když vsuvku? Ano, vsuvka. Prosím vás, vsuvka pro nevýtvarníky, jo. Toto je paint a toto je draw. Paint je s barvami, štětcem. Ano, draw je suchými pastely, pastelkami. Tak, krása, děkuji. Ano, krásná připomínka, Marie. Tak, když budeme tvořit otázku pod ní s přísudkem, takhle přehodíme. Takže you can swim. Otázka. Can you swim? Odpověď je yes, I can. No, I can't. She can ride a horse. Can she ride a horse? Yes, she can. No, she can't. Čím se ptám, tím odpovídám. Takže my si teďka vyzkoušíme následující cvičení. Budeme dávat slova do správného pořadí a tvoříme otázky. Takže to can bude na začátku věty. Takže number one, do homework here, Amy can. No tak tomu nerozumíme, ale když nám to tady takhle krásně srovnali, tak je to can Amy do her homework? Umí Amy dělat nebo vytvářet domácí úkoly nebo Dělat domácí úkoly, jistě. A teď tady máme play tennis, you can. Zastavte si video z dvojky, trojky, čtyřky, pětky, šestky, utvořte otázku a vraťte se pro kontrolu 3, 2, 1, teď. Tak jdeme kontrolovat. Can Amy do now? To už bylo. Number 2. Can you play tennis? 3. Can they cross the river? Cross the river, yeah. Přejít voda, řeku. Can you speak English? Can we ride bicycle? Can he read a map? Umí číst v mapě? Tak, to bylo jednoduché, ne? To jsme zvládli. Věřím vám. Tak, jdeme na další cvičení. Tentokrát se podíváte na ty obrázky a na to, co je napsáno pod nimi a budete se ptát svého kamaráda. So, Dana, you are my friend. Yes. Dana, can you draw a dinosaur? Yes, I can. Nebo, no, I can't. Jiná možnost není. Teď se zkuste zeptat, pokud máte doma někoho anglicky mluvícího, alespoň trošku, zkuste si to společně doma. Pokud ne, zkuste teďka vytvořit otázku na swim a zkuste se jakoby zeptat nás. You, ano, řekněte si tu otázku na vás. Tak a teď já se zeptám a schválně, jestli vaše otázka byla stejná. Dana, can you swim? Yes, okay. No, I can't. Tak, výborně. Number 3. Play golf. Ask the question, please. Very good. Please ask me. Mm-hmm. Can you play golf? No, I can't. Number 4. Dance. Tak, ptejte se otázku. Výborně. Can you dance, Dana? Yes, I can. Okay. Now, speak French. Your turn. Jana, can you speak French? No, I can't. Wer haben Schmuck auf der Hand? Le Faisal de Trembrayer.
Je remam lele vlasia. Okay, number six. Skip. Skip. Tak, vypožte otázku. Výborně. Can you skip, Dana? No, I can't. Okay. I can skip. Number seven. Write your name with your left hand. Very good question. We can try it. Okay. Ask the question, please. Number seven. Dana. Yes. Počkej, tohle, tady mi to ničíš. Tady to. Tady. Dana, can you write your name with your left hand? Yes, I can. Okay. Dana, can you write your name with both hands? For example, like me. Okay. Can I try it? Yes. Perfect. Wow. Okay. And what about you? Can you write your name? Try it. With your left hand or with your right hand? Or prostě s tom, co nepíšete, jestli si můžete napsat svoje jméno, or with both hands. Okay, and last question. Takže uložíme další otázku. Tam máš kubičku. Tady. No, musíš udělat takhle, musíš vysadu se. Počkej. A je to pryč. Tak, and now question number 8. Jste? Dobrý, takže? Can you read this? No, no. Yes, I can. I am stupid. Wow! Wow! Can you read this? Your answer is no, I can't. Uh-huh. No, I can't. Why not? Okay, the medal. Okay, let's change activity. Yeah, okay, activity book. Tak, vaším úkolem bude v pracovním sešitu strana 48 podle obrázku doplnit, zda člověk, který dělá tu aktivitu, ji umí nebo neumí. Takže tady první, Freddy can't swim. Jednoznačně se topí. Freddy can't swim. Tak, what about James? Umí James kreslit? Umí Dorothy fotit? No nevím, ve svých sešitech ty obrázky uvidíte líp, tady je to takové rozmazané. Takže, stopněte si video, doplňte věty a vraťte se pro kontrolu. 3, 2, 1, stop! Tak, určitě jste zvládli, kdo kontrolovala, takže number 2, they. Aha, Jessica and Anne can't play tennis. Number 3, to byl ten James. Yes, James can't draw. They can't skip. Dorothy can't take photos. Protože buď měla ostříženou půlku hlavy, že jo, nebo jenom nohy a tak dále. Can't play the piano. Takže they. Six can't dance. They can't dance. And he can't spell. He can't spell. Tak měli jste to? Tady vždycky je takový nešikovný, že ta tabulka nám vlítne do těch obrázků a my ji nemůžeme zmenšit, takže tak. Look at the pictures in exercise 1 and write questions. Takže znovu pracujeme s obrázky ve cvičení 1, ale tentokrát budete tvořit otázky, takže sloveso can bude na začátku. Stopněte si 3, 2, 1. Teď pracujete. Zde máme kontrolu. Can Jessica and Alan play tennis? Can James draw? Can Roger and Philip ski? Can Dorothy play, take photos? Can Tracy play the piano? Can they dance? Can he spell? Úplně jednoduché. Easy peasy. Tak, to je všechno z této stránky, půjdeme dál. Nyní budete odpovídat ve cvičení 4 za sebe.
A to byste mi mohli poslat mailem. Make true sentences about yourself with I can and I can't. To si teďka vyplníte, stopnete a potom to vyfotíte a pošlete mi to mailem. Ano. A další je cvičení 3. To jsem schválně dala nakonec, protože je trošičku těžší než tohle. Tady píšete za sebe. Zatímco tady doplníte rozhovor na základě toho, co vidíte tady. Be star for a day. Staň se hvězdou pro tento den nebo hvězdou dne. At our TV studios. V našem TV studiu. Tak. What can you do? Sing? Paint? Mm-mm. Play a musical instrument? Yes. Are you good at sport? Hockey? Swimming? Football? Dance? What about English? Can you speak English? Tell us. Tak. Hello, welcome to Be a Star for a Day. What can you do? Can you paint? Can you paint? No, I can't. Jaká bude tady otázka? English. Zkuste vymyslet, doplnit, je to už stará otázka a odpovědět podle informací zde. A musical instrument, zase umíš hrát na nějaký hudební nástroj, také už jsme dělali, už i ve čtvrté třídě. Takže doplňujete otázky a odpovědi na základě těchto informací. A to je pro dnešek všechno. To je váš domácí úkol, takže celá stránka 49 je váš domácí úkol. Budu se na něj těšit a doufám, že ho už poslechnete všichni. To dáte. To dáte. Bye bye.